Ve dnech 12. až 15. ledna se uskutečnil v Brně na výstavišti Veletrh cestovního ruchu. V jednom pavilonu sídlili cestovní kanceláře. Některé mají i vlastní flotilu autobusů pro dopravu svých zákazníků, na což tedy i potenciální zákazníky lákali. Některé cestovní kanceláři měli autobusy přímo v pavilonu, jako například Panžel, což je hotelbus, i se spaním, takže se s nimi dá cestovat bez nutnosti ubytování někde v bungalovech, chatách či hotelích. Autor komentáře má s tímto osobní zkušenost, neboť byl s cestovkou v Norsku a většinou se spalo v romantické přírodě někde na autobusové odpočívce v Širé Pláni. Vedle stál i klasický autobus dopravní společnosti od našich sousedů z Tišnova. Venku stálo několik dalších autobusů. Autobus Valašky se nedal přehlédnout ani zde, natož na silnici. Pod příjemnou žlutou barvou se však neskrývá nějaký polovrak, nýbrž nám majitel sdělil, že autobusy jsou vždy nové a jezdí s nimi pouze 3 roky. Máme s Valaškou dobré osobní zkušenosti, takže letos s ní pojedeme opět. Smlouvu jsme uzavřeli zde. Neděle 21. srpna, před 23 lety, jsme měli úplně jiné starosti. Pomohla nám však i vyhrát kategorii Kafka s úsměvem na mezinárodní soutěži malých televizních studií v Kopřivnici v minulém roce. Byli zde však na venkovních plochách k vidění i další koráby silnic a hned za nimi byl zcela naplněný pavilon s expozicemi krajů, regionů a mikroregionů. Kuřimský byl ve společném stánku s Tišnovskem. Vedle přes cestičku bylo Dačicko, které zde vystavovalo i úzkokolejnou lokomotivku s restauračním vagónem. Vedle stánku vystupovala cymbálová muzika Kiničan, a to byste ani neuhodli, do kterého regionu Kiničan patří. Pokud si myslíte, že do Horňácka, či Dolňácka, či Slovácka, tak se mýlíte. Pan starosta z Moravských Nic, když Kiničan nehrál, využíval spřáhlo zde přistaveného vagónku příjemnému posedu.
Byly zde však i jiné cymbálové kapely a taneční kroužky. Vždy se zde regiony prezentovaly muzikami, byli zde k vidění i herci v historických kostýmech, které se před desítkami let i nosili, dnes jsou však již divadelního vzhledu. Každý den vylétá za sluncem a rozsvítí můj den, když jí spatřím v zahradách Počtenského zámku. A když vidím, jak vaše krása a duše chřadne v nepřítomnosti vašeho muže, který neustále na hradě hledá poklad, nebo si bádá a vyšívá ty své balóny. Hraběnko, vy potřebujete vedle sebe muže. Muže, který ví, co dělat s ženou a ví, jak se používá zbraň. Zde na veletrhu jsme využili nejenom přítomnost pana předsedy mikroregionu Kuřimka a pana starosty z Moravských Knínic, abychom jim položili několik otázek, ale vcelku dost podrobně jsme si hledali i tipy na víkendové a prázdninové výlety. A nejvíce nás zaujala nabídka komplexu Lednicko-Valtického regionu, kde je několik významných zámečků z dob Lichtenštejnského panství a nabídka jihočeského Borovanského mlýna s půdou plnou pohádek. Samozřejmě hezký je všude, ale tyto cíle jsme si my předurčili pro vyplnění dalšího rekreačního času a návštěv v letošním roce. A příště se zase možná podíváme někam jinam. Come on.
kouzlo tohohle stroje je, že vlastně všude to může s váma to kolo. Protože než byste zamčela normální kolo, tak tady máte v podstatě jeden pohyb, druhý pohyb tady. Vlastně jen pár těžin z toho děláte v podstatě kabelu, která s váma může kamkoliv. Jo. Když se na kafe, tak to vezmete rovnic, necháváte to nikdy, neřešíte to právě to zamykání a tomu služebnost toho kola. Nebo z bodu A do bodu B. Když jste měla za 80? Má naplánovaný mikroregion Kuřimka? Tak v loňském roce se dokončil projekt Fotbal to je hra, kdy čerpala dotace obec Kučice. Dneska máme nachystány projekt, který by měl být výhodný pro obec Moravské Knínice. Jakým způsobem využijí Moravské Knínice, že jsou na řadě v rámci investicí mikroregionu? V rámci investicí mikroregionu bychom měli být letos na řadě s vybudováním víceúčelové hřiště, které má být podle projektu vybudováno za fotbalovým hřištěm. Je to vlastně poblíž cyklotrasy, takže by i v rámci provozu na cyklotrase mohlo toto hřiště být využíváno. Jedná se o hřiště pro sporty, míčové hry, prostě klasické vybavení jednoho kurtu. A když se díváte na ten vláček, neobnovíme železnici s Kuřimi přes Moravské Knínice do Bytýšky? Byla by to paráda, když se tady ten vlak, který tady vlastně u nás, si myslím, že tento zrovna, že to byl takovýto typ, jezdil zhruba před 80 roky, kdyby ta pára projela u nás mezi Hovím, tak to by byla úplná, by bylo úplně nádherný. My teda v rámci budování cyklotrasy bychom chtěli udělat takovou repliku do nádraží v Moravských Knínicích, takže bylo by to na vjezdu do Mezihoří, by tam byla taková odpočívna zastávka nádraží Moravské Knínice, takže by bylo německy označeno Merische Knínic. A co Kuřim? Ten je na řadě kdy? Kuřim je samozřejmě také na řadě, ale protože jsme proti těmto obcím poměrně velké město, tak dáváme samozřejmě v prvé řadě přednost menším obcím. Také, co je společný projekt, který už se připravuje několik let, tak je cyklostezka Kuřim až do Veverské Bytýšky. Bohužel tam narážíme problémy majetkové, které nám bohužel zabraňují pokračovat v tomto projektu, a to je nevypořádání se majetkových poměrů na jednom pozemku mezi Kuřimí a Moravskými Knínicemi. Co Golf připravil pro mikroregion Kuřimka? Já myslím, že Golf už něco udělal pro Kuřim, protože rozjel ve spolupráci se základníma školama kuřimskýma kroužek před 2 lety. Dneska je situace taková, že se nám podařilo dostat Golf na základní školu Jungmannovu při výuce, takže v podstatě děti mají 4 hodiny týdně výuku golfu. Za to je třeba poděkovat Golf Resortu Kaskára, který umožnil těmto dětem v podstatě zadarmo hrát. Takové možnosti určitě nejsou všude a je výhodou samozřejmě dostupnost Kuřimi k Kaskádě, a
Takže tam chodí děti do toho kroužku jakého věku? Od kolika let? Do kroužku jsme začali 3., 4. třída, dneska máme tu sportovní nebo respektive třídu se zaměřením na golf v 5. třídě, v 5. ročníku. Pokalisku, pokalisku, pokalisku dáme, pak si zaspíváme, pokalisku.